děkujeme za opětovné krásné přijetí. My jsme si koncert užili. Doufáme, že i vy. A slibujeme, že nejpozději do toho 222. našeho koncertu si na vás uděláme čas. A zahrajeme vám hudbu v rámci přídavku takovou, kterou byste třeba úplně od klasického souboru neočekávali. Já se totiž přiznám, že my chystáme nový projekt, který je sice teprve v plenkách, ale nový projekt koncertu, kde nebudeme hrát žádnou klasiku, ale budeme hrát hudbu filmovou. A která bude synchronizována s dějem za námi na filmovém plátně. Čeká nás spousta práce, ve zkušebně, v jiných prostorách. Nejvíc práce, dámy a pánové, čeká člověka, který za tímto úspěchem stojí, za všemi těmi hudebními aranžemi pro ta neoriginální díla. A tím je, dámy a pánové, náš violončelista Miroslav Zichá. Tím nejcennějším samozřejmě, co máme v našem hudebním souboru, je ozdoba našeho ansámblu a tím je úžasná hudebnice, klavíristka, docent Pernáčkové akademie Jana Ryšanková. A já tady doufám své kolegy, dobře doplňuji, já nejsem nikde organizován a moje jméno je Jiří Jahoda. A tu melodii, tu první, kterou máme nachystanou na ten projekt a která bude takovou duší celého toho projektu, protože já osobně miluju westerny a hudbu Ennia Morriconeho, tak teď nám dovolte zahrát tenkrát na základě.